Zdravím vás, Remax Partner u dalšího dílu Makléřské challenge. Dneska jsem si pozval taktéž zajímavého hosta, našeho makléře Michala Kolaříka. Ahoj Michale. Ahoj Jirko. A budeme se tady bavit o nájmech, protože Michal je známý tím, že vlastně se věnuje hodně nájmům a dokonce má na to vlastní firmu. A co se dozvíme? No, dozvíme se třeba, proč je dobré mít Michala v týmu, a jak vlastně z nájmu udělat stabilní biznis a mít z toho třeba i pasivní příjem. Takže máte se opravdu na co těšit. Pojďme na to. Takže Michale, pojďme od začátku. Mm-hmm. Jak se vůbec to stalo, že se spíš věnuješ těm nájmům a ne prodejům? Protože upřímně řekněme si, makléře spíš zajímají ty prodeje. Nevidí v tom potenciál, nebo čím to je? Jasně, no. Hodně lidí v kanceláři říká, že nájem je asi jako dobrý, ale prostě není z toho tolik peněz, protože prostě ne, nájem v Praze 20 tisíc, jo, průměrně, dejme tomu, pokud to něco neudrá. Vzniklo to vlastně tak, že 5 let zpátky nám lidi říkali klienti, prostě máme tady nemovitost na prodej, pronajímali jsme ji, ale klienti byli, ty nájemníci byli prostě problémoví, neplatili, zničili to. My jsme se zamýšleli nad tím, co by se s tím dalo dělat, jak to uchopit a jak těmhle s těm klientům vlastně pomoct. Takže vlastně už v začátku si viděl potenciál, že by to mohlo být jako dobrý jako do budoucna business, jako v tomhle tom, řešit ty nájmy jakoby ve větším měřítku. Je to tak, no, přišlo mi to jako dobrý z toho hlediska, že při tom prodeji prostě klient přijde, realizuješ to s ním, odejde, nevidíš ho možná ještě jednou třeba, dáš s ním ještě jeden obchod a pak prostě spíš ne, nebo můžeš s ním udržovat vztah, že jo, ale asi jako ty lidi nemají prostě nemovitosti na prodej. Nemají jich víc, že mají většinou víc. Takže vlastně vidíš v tom potenciál, nebo viděl jsi v tom ten potenciál, že vlastně ten klient ti zůstává a ty ho vlastně, řekněme ošklivě, ale recykluješ v dobrém slova smyslu, že vlastně ten nájem ty mu děláš už vlastně po celý život nebo po celou tu dobu, co on ten, tu nemovitost vlastní. No, tak jako jestli ten člověk asi spíš tu nemovitost drží investičně, tak ji spíš nebude prodávat, jestli mu to nepřijde v tu chvíli dobrý, takže ho máš spíš jako celou dobu. No. Mm-hmm. Takže jsi se prostě rozhodl, že se ponoříš do těch nájmů, že v tom vidíš potenciál. To se asi vyplatilo teda. Jako, já myslím, že to dává smysl, ještě s tím, že to nájemní bydlení stejně roste, co se týká ceny, takže trend v Evropě je takovej, že většina lidí spíš bydlí v nájmu a v České republice to začíná vypadat asi podobně, takže za mě to smysl dává. Tak za mě to smysl dává rozhodně, když se podívám na tvůj obrat a řeknu si dobrý, jako děláš nájemníky, tak to vůbec nebylo špatný. No ale mě zaujala ta jedna věc vlastně, že ty na to koukáš i trošku z jiného pohledu, nejen vlastně toho klienta obsloužit teda hned, vzít si provizi a nashledanou, ale vlastně už to začal i v tom té původní odpovědi, vlastně myslíš na něj do budoucna, takže se o ty nájemníky staráte víc. Můžeš mi o tom něco říct víc, jako jakým způsobem vlastně teda ty pracuješ s těma majitelama? Jak to funguje jako procesně, nebo? No, jakože vím, že vlastně se máte s Artemem dohromady vlastně i firmu na spravování těch nájmů, takže se jedná o správu nájmu. A vím, že to neděláš tak, že bys si prostě vzal provizi od nájemníka a provizi od majitele, ale děláš to tak, že si bereš vlastně nějakou fixní částku od majitele měsíčně. Jasně. Máme tam fix 10 až 15% s tím, že samozřejmě je s tím nějaká práce, že skáčeš kolem toho bytu, lítáš kolem toho, podnájemníci něco chtějí řešit, tak je to vlastně prostě nějaký ten, to fíčko za tu správu. No. Čili vlastně ty si vezmeš klienta, který má nemovitost, svůj byt, a neuděláš to tak, že si vezmeš, teda když říkáš 20 000, 20 000, 20 000, 40 000 provizi, ale prostě vezmeš si 20 000 a pak si bereš měsíčně, prostě řekněme 10 až 15% nájmu, čili vlastně ty si ten nájem bereš vlastně pořád. Dá se říct, no. Takže dá máš toho klienta prostě furt. Výborně. A co v tom teda je za ty služby pro toho majitele? Proč by to majitel měl využít? Tak my vlastně přebíráme tu odpovědnost, že ten vztah je takový, že
my máme nájemní smlouvu s majitelem, byt dál podnajmeme. S tím, že vlastně majitel od nás má jasnou platbu nájemního, kterou si domluvíme, a my garantujeme to, že mu prostě budeme pravidelně měsíčně platit. S tím, že je to podnajmutý, jestli ten podnájemník přestane platit, tak je to naše riziko, ale prostě majitel to nepozná. To je za mě ta hlavní výhoda s tím, že ještě ručíme za to, že ten byt zůstane v té kvalitě, jaký jsme ho přebrali. Jasně, takže pro majitele je ta výhoda, že má vlastně garantovaný nájem, přesně, o 10% nižší třeba, ale vlastně tu garanci, že ho má prostě pořád. A váš biznis, protože jste realitní makléři, už je ten, abyste si ohlídali, aby vy jste nebyli ztrátoví, aby tam opravdu ty lidi byli. Fajn, ještě než se dostaneme blíž asi k té firmě, nebo blíž k tomu vlastně, jak to funguje, tak mi řekni, ale jaký to je, protože já mám takovou představu, že když řešíš hodně nájmů, takže ti neustále zvoní telefon, že vlastně se furt probíráš jako spoustou lidí. A co si budeme povídat, oni vlastně nejsou úplně spolehliví ti klienti, že jako, jak tohle řešíš, jako, kolik třeba máš těch nájmů měsíčně, nebo jak vlastně kolik toho zvládneš a jak moc tě to zatěžuje? No, tak... Nebo máš na to nějaký systém třeba? Tak jako my tam máme teď 50 nájmů asi právě s tím, že jako je to hodně, no. S těma majitelema se to tolik neřeší ve směs, ale s těma podnájemníkama nejde topení, rozbila se pračka a to je jako spíš zátěž ze strany podnájemníků, ne? Než z těch jako majitelů, takže... Jasně, já spíš jsem myslel ještě primárně vlastně, když ten byt pronajímáš vůbec, jako bavit se o tom procesu toho pronájmu, protože vím, že když vlastně vystavíš inzerát na pronájem a je zajímavý, tak vlastně se ti telefon prostě nepoložíš. Jasně. Spíš takhle jsem to myslel, jako jak to zvládáš, tu penzum práce vlastně. Jo, tak to jo, tak to je tak třeba 4 nájmy za měsíc, no spíš. To není zvládáno úplně. To jako, o toho si docela stačí. No. Nemáš na to nějaký systém, třeba jako nějaký dotazníky nebo něco takového, aby si se jako selektoval ty lidi, nebo jak vlastně pracuješ, jak vybíráš toho nájemníka? Já si teď nemůžu vzpomínat, jo, book, you can book me, tak to jsem používal, když těch nájmů bylo hodně, protože toho lítalo fakt dost a to celkem fungovalo, lidi si vybrali termín a hotovo, měl jsem připravený tam nějaký políčko pro ně, časový okýnko, tak přes tohle jsem to řešil, no. Takže vlastně systémově vlastně, aby se zarezervovali takhle. No, víme, že v Praze ten nájem to je otázka pár dní vlastně, že jo, většinou, pokud je to dobře nastavené. Když je to dobře naceněný, tak do té asi není problém. Dobře, a vy jste se prostě vrhli do té firmy s jakým cílem? S cílem toho pasivního příjmu nebo toho dlouhodobého klientského zázemí, že máte ty klienty? To určitě dává smysl pasivní příjem, ale je tam i vedlejší efekt, že ty lidi se v čase můžou rozhodnout tu nemovitost prodat a my budeme u toho. Takže to je i jako... Takže si vlastně budujete tu svoji budoucnost vlastně s těma klientama, že si je takhle podchytíte a tak. Sluší se říct, jako, že jde o garanci nájmu, že jo, je to tak, říkám správně tu firmu, garance nájmu. A už nějaký čas spolu s Artemem pracujete, říkáš, že tam máte víc než 50 bytů teda v tuhle chvíli, což už je teda slušný ranec, teda, to jako... Chtěli jsme víc, ale... tak vidím, že vám to roste každým měsícem, jako ta firma nemá zase tak dlouhou historii, ne? No tak jak funguje teď, tak to bude rok a půl. No tak za rok a půl 50 bytů mi nepřijde teda úplně málo, takže když si budete takhle dávat, tak za kolku těch bytů máte 300, 500. Jak teda vlastně se bráníte, nebo co děláte pro to, abyste neprodělali, nebo aby vlastně tam nepřišlo nějaký to riziko, jak se vyhýbáte těm rizikům, jak s nimi jako pracujete? No tak určitě je třeba prověřit toho podnájemníka na začátku, no maximálně, s tím, že jako nikdy to není stoprocentní, že ten člověk prostě se nerozhodne jako neplatit, ale zatím se nám to daří, no. S tím, že je třeba mít taky dobře nastavenou tu podnájemní smlouvu a čas od času ten byt zkontrolovat, no. Nebo být v komunikaci s tím podnájemníkem. Určitě to vezme nějakou práci, jak to vůbec jako řešíte, tu zprávu, jako protože ty si říkal, podnájemníci jako mají hodně problémů, že jo, nejde topení, neteče voda, co já vím, všechno, že jo. No, jasně, no. Zatím to jakž tak stíháme, ale asi to bude chtít časem nějaký další lidi do toho zainteresovat, no. Tak jako na takový ty servisy, tak máme prostě člověka, který tam zajede, opraví něco, co je potřeba.
kontroly plateb a takový ty upozornění, to řeší účetní a ten zbytek se tím řešíme sami. No. No a kolik vám to třeba vezme času, nebo řekni mi, jak to standardně vypadá, že třeba objíždíte ty byty všechny, nebo nějakým způsobem vlastně? Tak s těma lidmi se vidíme, s těma podnájemníkama minimálně jednou za rok, když podepisujeme dodatek, protože nedáváme jim smlouvy na týlež na rok. Mm-hmm. Takže takhle. A v těch 50 bytech to zatím jakž takž jde, i když ten zápřach je docela časově velký, no. Ale dá se to zvládat zatím. Mm-hmm. Ale smysl to asi dává, teda jako finančně. Když si vezmu 50 nájmů, krát 10 až 15% měsíčně, tak ono jako, to nebude špatný. Je to tak, no. Je to docela... Tak jako jsou tam i náklady s tím aktuálním marketingem třeba vysoký. Takže jako... tak, když se chceš rozvíjet, že jo, tak je to jasný. Takže tak, no. No a... jako ten nájemní biznis doporučíš jako ostatním makléřům, jako je to dobrá cesta, protože vím, že jako nám se teď minulý rok, že jo, vlastně zastavili, ne, nemyslím nám, ale myslím všeobecně vlastně se zastavili prodeje, je to rok, dva, a ty nájmy zase, myslím si, že v určitou dobu mohly být docela slušný, jako ten výdělek vlastně, ten jistý výdělek, vnímáš to taky tak? Myslím si, že tak zase záleží, co ty makléři chtějí, no, je to prostě starost to řešit. Nemusí to být pro každý, někoho to může otravovat, ale zase na druhou stranu, jako když se neprodává, tak jako pronájmy stejně jedou. Právě, že ty pronájmy jedou pořád dál, že jo. No a teď mi je prozrať, jak vlastně je složitý, protože tak to na to koukám já, že by to bylo složitý, vlastně přesvědčit toho majitele bytu, že by měl jít právě touhle cestou. Jako my jsme na trhu, kde upřímně si musíme říct, že není moc makléřů, kteří si dokážou vůbec říct o provizi od majitele a řeší to tím, že si berou jenom od toho nájemníka. Ale vlastně vy teď přicházíte s tou myšlenkou, super, jako, ale vy mi platíte prostě měsíčně. Ne jednu provizi, ale platíte mi pořád. Jak je těžký získat ty lidi tady pro to? No, tak záleží. Lidi, co nemají zkušenost s tím pronájmem, tak si myslí, že to asi zvládnou sami, jak kdo. Tak jako zkusí si to, pak se nám ozvou, že tam mají problém a řešíme to s nima. Ale oni to nepoznají tak, že by vytahovali peníze z kapsy, oni mají prostě o něco menší nájem, než je tržní. Takže se jim snažíš vysvětlit, máte jistotu, ale... nebo máte nižší nájem, ale vlastně jako svým způsobem velkou jistotu. Mají o něco nižší nájem, ale prostě mají jistotu, že jim ten nájem vždycky přijde. S tím, že ještě k tomu ušetřej, máme spočítáno nějakých až 60 hodin času za rok, což když si přepočítají, tak, tak je dost třeba. To určitě je dost, no. A tou největší výhodou, teda vlastně ty jsi říkal, pro toho majitele je jistota. Jistota, že prostě mu vždycky přijdou ty peníze na účet. No rozumím, to je asi jako to největší s tím, že tam můžeme řešit nějaký drobnosti jako... Plus ta práce vlastně říká, že jo, 60 hodin, jako ta práce, to lítání kolem toho, vlastně, no, můžu si představit, že vlastně spíš to, nebo je to hodně zajímavý pro nějaký investory, kteří mají víc bytů najednou, že jo, takže vlastně vůbec neřeší tenhle biznis, nemusí kolem toho lítat, protože kolem toho lítáte vy. Je to přesně pro lidi, co mají víc bytů spíš, nebo mají špatnou zkušenost a prostě nechtějí se zabývat tou komunikací s tím podnájemníkem, nebo lidi, co jsou zahraniční. Prostě to je určitě dobrý. Fajn, vy máte svoji stránku, takže vlastně chytáte ty klienty i tímhle způsobem, že jo, tím marketingem. Na vaší stránce Garance nájmu se asi dozvědí jako všechno, co potřebují, že jo? Rozhodně. Jako ze začátku ta klientela byla spíš z doporučení a z toho realitního biznesu. Který vlastně děláte, že? Takže vlastně, klienty tam dáváte, to je perfektní. No a to, co mě zajímá hodně, je vlastně, proč, já už jsem to naznačil, vlastně, proč je dobrý mít Michala týmu, protože vím, že vlastně makléři, kteří tu jsou, tak s vámi takhle i chtějí spolupracovat, to je pro makléře výhodné asi, nebo? No. Jako, my jsme schopní těm makléřům, nebo takhle, ten makléř z toho může mít celou svoji provizi,
s tím, že jsme schopni tam dát nějaký fíčko a už se o to staráme my, takže ten makléř jako s tím pak nemá další starost a prostě dostává nějaký pasivní příjem. Záleží samozřejmě, jaký ten objem jako těch bytů nám tam dá, čím víc, tím víc. Samozřejmě. Ale perfektní vlastně, že vy se jim o to dokonale postaráte, vlastně máte na to postavený celý systém. Makléř to má teoreticky vlastně skoro bez práce, má svoji provizi prostě a určitě je spokojený i s nějakým třeba drobným pasivem a tak. Rozumě, klient bude jako určitě taky spokojený, ten sám nemusí nic řešit a ten makléř, který nám to dá do zprávy, tak jako pak už taky nemusí nic řešit, protože to dostáváme my a jemu chodí nějaký jako příjem. To zní skvěle. No fajn, tak já si myslím, že je to docela dobrá motivace pro lidi, aby dělali nájmy, aby se jich nebáli, protože nepředpokládám, že se jich bojí, ale třeba v tom nevidí potenciál. Ono, už když si toho klienta vlastně chytneš ze začátku tak, že mu dáváš vědět pořád, že jsi s ním v kontaktu, tak to může být klient na celý život, na ten nájem. Mm. A když ho vezmeš ještě do takového systému, jako máte vy, tak to je perfektní. No, pro vás, kdybyste si chtěli dozvědět něco víc o tom systému, tak nebojte se Michala kontaktovat, ozvěte se mu. On se s váma určitě o tom rád pobaví. No a já se na vás těším zase někdy příště. Skvěle.